Po roční odmlce se do ulic města vrátily skupinky Tří králů, které svým koledováním vybírali příspěvek pro lidi v nouzi. K napajedelským skautům, kteří rozdávali betlémské světlo, si pro plamínek z Betléma přišly desítky lidí. Sál Kina v Napajedlích hostil známého českého novináře Tomáše Etzlera a jeho dokument o životě obyvatel současné Číny. V rámci nového cyklu besed v sále Kina přijede do Napajedel vědec, cestovatel a fotograf Petr Jan Juračka. V mnohých rodinách se Vánoce slaví až do Hromnic, tedy do 2. února. A tak si je díky vánočnímu koncertu Domu dětí a mládeže prodloužíme i my. Dobrý den. Vítám vás u vysílání Napajedelské kabelové televize s datem 14. ledna. 8. ledna se do ulic města Napajedla vrátili skupinky Tří králů. Svými koledami přišli prosit o příspěvek do sbírky pro lidi v nouzi a přitom sami, aniž by si to uvědomovali, oblažili svou přítomností nejedno lidské srdce. 8. ledna se otevřela farní zahrada a kněz místní farnosti Páter Richard Turko přivítal skupinky koledníků, kteří se, co by Tří králové, vydali do ulic města prosit o příspěvek pro lidi v nouzi. Výjít opět k lidem mohli Tří králové po roční odmlce v důsledku šíření pandemie. A ani v letošním roce se koledníkům protiepidemická opatření nevyhnula. Letos to probíhalo trošku odlišně než předchozí léta, protože vlastně díky těm koronavirovým opatřením vlády a tak dále, tak jsme nevěděli do poslední chvíle, tím jak se to pořád mění, tak jsme nevěděli do poslední chvíle, jak to vlastně bude. Takže jsme se teprve v půlce prosince dozvěděli, že vůbec tu sbírku můžeme pořádat jako v takovém rozsahu, jak jsme ji pořádali. A tak jsme potom teda na poslední chvíli jsme různě zháněli ty vedoucí skupinek a tak. A lišilo se to vlastně tím, ta samotná sbírka, že nemohlo být žádné srocování skupinek, nemohlo být společně zahájení, společné ukončení, v podstatě nemohlo být společné požehnání, jak bývá vždycky těm koledníkům a tak. Takže v tom se to akorát lišilo, že ti koledníci vlastně přišli, nafasovali, co vlastně měli a zase vlastně šli vybírat a potom přišli, dostali odměnu a zase odešli. Kolik těch skupinek letos bylo? Podařilo se sehnat tolik, co bývalo vždycky? No, vždycky bývávalo 35 skupinek, myslím, a letos teda se sešlo 25 skupinek, takže jich bylo trošku míň, jako díky té situaci, jaká vlastně nastala, díky taky tomu, že se vlastně před rokem sbírka se nekonala, takže se přerušila ta kontinuita, že jo. Takže už bylo trošku těžší zhánět ty vedoucí a ty krále, ale jako nakonec se podařilo 25 skupinek sehnat s tím, že teda dvě skupinky obešly dva rajony, takže vlastně je to, jak kdyby jich bylo 27. Pořadatelem Tří králové sbírky je Charita České republiky. Je to největší charitativní sbírková akce v republice a na jejím průběhu se podílejí tisíce dobrovolníků. Výnos této sbírky putuje na pomoc lidem v nouzi právě prostřednictvím Charity a většina peněz vybraná v jednotlivých regionech tam také zůstává pro lidi, kteří tuto pomoc potřebují. Po roční odmlce, kdy skupinky Tří králů nemohly obyvatele města navštívit osobně, panovala mezi koledníky obava, zdali na ně lidé nezapomněli a jestli jim budou otevírat jako v předešlých letech. Co jakože mám postřehy od těch vedoucích skupinek a od králů, tak říkali, že spíš teda, než že by na to zapomněli, tak ti lidi byli rádi vlastně o to víc, že vlastně ti králové přišli, že vlastně když tam loni nebyl nikdo, tak ti lidi byli o to víc nadšení, teda že po těch 2 letech znova králové přišli teda. Stihli vlastně ty skupinky tím, že jich bylo míň obejít celé město, nebo někde se nedostali? No, úplně všude jsme se nedostali, museli jsme díky tomu, že bylo méně skupinek, bohužel vyškrtávat nějaké trasy, takové ty vzdálenější teda většinou, takže bohužel teda jsme se nemohli dostat úplně všude. A tam, kde se vlastně Tří králové nedostali, mohli přispět někam jinam? Ano, byla možnost, po Napajedlích byly rozmístěné kasičky, různě v lékárnách nebo v obchodech, takže ti, co se k ním nedostali Tří králové, tak ještě týden potom mohli přispět do těchto kasiček umístěných po Napajedlích. Samotnému dní sbírky předcházely hodiny příprav, ať už kasiček nebo samotných plášťů a korun pro krále. Koledníkům Tří králové sbírky naštěstí přálo počasí. A i když bylo sichravo, nepršelo ani nesněžilo a koledníci se tak mohli oblékat ve venkovních prostorách farní zahrady. Nikomu nevadil chlad ani ranní vstávání a s úsměvem vyráželi do ulic města. Nechyběl ani trénink koled. My jsme k vám přišli zdaleka je cesta naše, do Betlema my jsme naše.
Ještě teda bych chtěl poděkovat všem, co se do Tříkrálové sbírky zapojili. Chtěl bych poděkovat všem vedoucím skupinek, dětem jako králům a taky bych chtěl poděkovat všem, co se zapojili do organizace. Jo, hlavně teda Petře Šulcové, protože ta udělala obrovský kus práce na tom. A taky bych chtěl poděkovat všem vám, kteří jste otevřeli Třem králům a přispěli jste na dobrou věc. Koledníci Tříkrálové sbírky už své kasičky odevzdali, ale vzhledem ke stále probíhající sbírce prostřednictvím pokladniček umístěných na několika místech ve městě, vás o výsledku sbírky budeme informovat v některém z příštích zpravodajství. V následující zprávě se ještě vrátíme do loňského roku. Před Štědrým dnem se na pajdelští skauti opět připojili ke stovkám svých kolegů a rozdávali lidem betlémské světlo, o které rok co rok roste mezi občany města velký zájem. V roce 2021 proběhla již 33. cesta skautů s betlémským světlem, která začíná svou pouť v Bazilice Božího narození v Betlémě. Kvůli pandemii COVID-19 nebylo letos již podruhé možné, aby si světlo přebírali skautské delegace, jako to bývalo v předchozích letech. Čeští skauti si tak světlo přebrali od svých rakouských kolegů na hranicích Břeclavi, a to 12. prosince. Vybranými světlonoši byli pro rok 2021 Amálie z Břeclavi a Martin z Lužic, kteří se zapojili do pomoci po letošním tornádu na Jižní Moravě. Betlémské světlo dovezli do Brna a donesli ho do katedrály svatých Petra a Pavla na Petrově. Odkud tento plamínek symbolizující mír, lásku, naději a přátelství, rozvezli skautští dobrovolníci desítkami vlaků po celé České republice. Tradičně se do této téměř posvátné akce zapojují i napajedelští skauti, kteří betlémské světlo rozdávali před budovou kina 23. prosince. Vzhledem k opatřením plálo světlo z Betléma i v kovovém ohništi, kde si každý mohl bezpečně bez většího kontaktu lidí plamínek přenést do své lucerny, lampy nebo nádobky. Rok co rok je o betlémské světlo, které v mnohých rodinách udržují až do nového roku nebo ještě déle, stále větší zájem. A potvrdil to i rok 2021, kdy si pro toto světlo z jeskyně Ježíšova narození přišly desítky lidí s nově pořízenými lucernami a lampami. V rámci této akce vybírali napajedalští skauti příspěvek pro své kolegy z Tečovic na pořízení nového týpí. Za tuto solidárnost i službu lidem v podobě přiblížení betlémského světla obyvatelů města patří napajedalským skautům velký dík. Další akcí, která proběhla ještě ke konci roku 2021, byla beseda v napajedalském kině. Známý český novinář, oceněný cenou Emmy, Tomáš Etzler, přijel osobně divákům představit svůj dokument Nebe o realitě života lidí v moderní Číně. V prosinci zavítal do napajedalského kina český známý novinář Tomáš Etzler, aby uvedl svůj celovečerní dokumentární film Nebe, který měl premiéru 30. října roku 2020. Cesta k výslednému dokumentu začala už v roce 2012 v Pekingu, kde se svými spolupracovníky hledal téma pro kvalitní a levný dokument se silným tématem. Napadly jej tehdy dvě prostředí, afgánské vězení a čínský sirotčinec. Nakonec se rozhodli pro sirotčinec, u kterého, jak sám uvádí, se mýlil v tom, že by to mělo být relativně jednoduché a rychlé. Nakonec práce na tomto dokumentu nebyla ani rychlá, ani levná a už vůbec ne jednoduchá. A právě o této cestě a zážitcích na ní se podělil s diváky napajedalského kina, kteří se přišli na dokumentární film Nebe podívat. Snímek byl dokončen už v roce 2014, ale CNN, která si film objednala, ho neodvysílala. Každopádně díky kamarádům, kteří byli po zhlédnutí materiálu nadšení jeho obsahem, se Tomáš Etzler rozhodl film dodělat, a to ve formě celovečerního dokumentu. V roce 2017 se tedy opět vrátil do Číny a natáčelo se dalších 11 dnů, ale bez jeho osobní přítomnosti v tomto sirotčinci, kdy vše režíroval z hotelového pokoje. Když byl film hotov, chtěl jej nechat jen s průvodním slovem jedné z řádových sester, které se staraly o lidi s těžkým handicapem. Nakonec se ale nechal přemluvit, aby k filmu namluvil svůj komentář, protože bude moci lépe vysvětlit situaci, ve které se všichni ti lidé nacházejí a v jakém kontrastu je tato oáza lásky s každodenní syrovou realitou, k
kterou Tomáš Etzler v Číně 7 let na vlastní kůži zažíval. Diváci, kteří zhlédli silný příběh o lidech na okraji společnosti, kteří paradoxně toto odsouzení nevnímali díky laskavosti řádových sester, si ještě dlouho po odchodu ze sálu kina srovnávali vše v hlavě a mnohdy porovnávali svůj život ve svobodné zemi s tím, co viděli v dokumentu. Další takovou sondou do života v Číně je kniha Tomáše Etzlera Novinářem v Číně, co jsem to pro Boha udělal, která byla vydána v roce 2021. Tuto svou knižní novinku do Napajedel přivezl a zájemcům do ní vepsal věnování s autogramem. Dalo by se říct, že Tomáš Etzler je poznamenán Čínou, a to z pohledu jeho života i práce v této zemi plné obav a duševního vypětí. Proto také její realitu zprostředkovává dál. Klub kultury Napajedla si na letošní rok připravil z brusu nový cyklus přednášek s názvem Cestovatelská jednohubka. Dnes vám tedy nabízíme pozvánku na úplně první z nich. Hostem této startující jednohubky bude vědec, cestovatel a fotograf Petr Jan Juračka. Cestovatelská jednohubka, tak se bude jmenovat nový cyklus přednášek zajímavých hostů, kteří přivezou do Napajedel zážitky ze svých cest spolu s fotografiemi, videozáznamy a hlavně mnohdy s neuvěřitelnými životními příběhy, které prožívali v neznámých končinách světa. Úplně první jednohubkou bude Petr Jan Juračka, který jako vědec, cestovatel a fotograf vezme diváky do Indonésie na Želvi, tedy na neobydlené ostrovy ležící v Celebeském moři, kde budou moci spolu s ním zažít líhnutí malých želv a další neuvěřitelné příhody. Jeho nadšení pro vědu a nové pohledy na makro i mikrosvět jej přivedli v roce 2017 do pořadu Daniela Stacha Hyde Park Civilizace. A vy máte jedinečnou příležitost se s Petrem Janem Juračkou setkat 22. ledna od 18 hodin v Napajedelském kině. Lístky jsou předprodej online na webu kina, osobně na pokladně kina či informačního centra a budou také na platformě Go Out. Závěr dnešního vysílání bude patřit ještě Vánocům, a to dětem z Domu dětí a mládeže Matýsek, které si pro všechny své posluchače a diváky připravili vánoční písně a koledy. Prodlužme si tedy ještě sváteční dobu a poklid, který v té době panoval ve většině rodin. Kolíbat ti je.
Dnešní vysílání na Pajedelské kabelové televize je u konce. Přeji vám úspěšný, zdravý a hlavně pohodový týden. Naschledanou.